Má někdo z kolegů k tomuto materiálu nějaký dotaz? Tak já se dovolím zeptat, vzhledem k tomu, že se tady odsouhlasuje spolufinancování projektu ve výši 30%, což je 11 760 000. To je de facto stejný případ, jako jsme tady řešili asi v předchozí chvíli, kdy vzhledem k tomu, že nevíme, jestli nám na to někdo přispěje z okolních obcí, jakou formou. Já třeba jsem s panem Trhánkem mluvil a ten říkal, že dokonce projekt na dobu 10 let, je pravda, že jsme se bavili o příspěvku někde kolem 4 milionů za Všestary a 4 milionů za Rusice, tak to říkal, že 10 let je pro něj naprosto neakceptovatelný, že je to pro něj doba moc krátká. Nicméně se ptám, je nezbytně nutné mít spoluúčast do chvíli schválenou zastupitelstvem? Musí se podat v žádosti o dotace, ano. Tam je to citované, máte to i v těch podkladových materiálech, může být pouze čestné prohlášení statutárního zástupce o spoluúčasti anebo rozhodnutí zastupitelstva města o spoluúčasti. Je to podmínka k podání žádosti o dotace. Jinak v tom původně, když jsme se bavili o těch prioritách a počítali jsme s těmi investicemi města, tak bylo považováno za reálné, aby naše kofinancování, tedy investice města, byla ve výši 12 950 000 korun. A my jsme totiž v tom původním plánování počítali s tím, že by ta dotace byla pouze 50%. A ona je 70%, takže a ještě se navíc trochu snížila ta cena podle té prováděcí dokumentace, podle toho současného rozpočtu, takže už teď jsme u nějaké 1 189 490 úspora oproti tomu původnímu plánu. Jenomže to jsme jakoby v tom podobném režimu, že jo? Tady se bavíme o tom, že 39 201 je nějaký kalkul projektanta, s tím nemáme problém tady vyčíslit 30% a k těm se zavázat, a u jiného záměru ten stejný poměr v problému máme. Já se přiznám, že jsem přesně u toho, že domnívám se, že teda nebyla třeba zvolena úplně jako dobrá technologie nástavby školy, vzhledem k tenkostěným ocelovým profilům, které tam jsou navrženy jako nosná konstrukce pro ten sedmičový stav, ale stalo se stalo. Nicméně, proč teda nemůže být debata o tom, že bude ta cena taková, protože z mého pohledu 6 milionů jsme vrazili do zateplení, které jsou prostě alokovaným úvěrem, jestli se bude čerpat 4,5 je v tuhle chvíli nepodstatný. Tady se zavazujeme dalších 11 760, takže jsme na 17, na 18, když to vemu jednoduše. Tady v uvozovkách na případnou intenzifikaci zbývá teda 7 milionů, když to dopočítáme jakoby dobře. A to jsme na úplném stropu možného úvěru na dalších 15 let. Já se přiznám, že po nástavbě jako takové problém nemám, ale za jiných parametrů, než je zde deklarovaný 12 milionů. Já se domnívám, že ty okolní obce by se opravdu měly poprat o to, aby ty děti do Mnichovic mohly dále posílat. A pak teda jejich příspěvek by měl být, řeknu, adekvátní tomu, jakým způsobem tu školu v rámci svého počtu jako celkově zatěžují. Určitě příspěvek, nikdy jsme se nebavili o tom, že by byl adekvátní tomu, jak tu školu zatěžují. Dokonce i v tom návrhu, který byl předložen na té schůzce únorové, tak byly ta výše příspěvku vypočítána podle počtu dětí, které dlouhodobě navštěvují tu školu. Já předpokládám, ale jako nejvíc tam chodí dětí mnichovických, takže jako... Já vím, ale kdybychom tam neměli ty děti ostatní, neříkám, že bychom se a priori museli řídit rozhodnutí Říčan, nicméně ty vypověděli 19 školských obvodů, nebo 16, abych nelhal. Takže kdyby v uvozovkách tady nebyly děti okolních obcí, tak kapacita momentálních 2 školských zařízení, což je základní škola a detašované pracoviště, pro mnichovické děti bude dle mého minimálně na další 4 roky dostatečné. Já vím, že těžko můžeme ty děti z těch volných obcí dostat ven ze školy v průběhu roku. Nejenom, že je nemůžeme dostat ven, nejenom, že nemůžeme dostat ven ze školy v průběhu roku, ale také tady existuje školský zákon. A školský zákon jasně říká, že musíme přijmout všechny děti
i když tady nejsou v trvalém bydlišti, pakliže máme volnou kapacitu školy. A kapacitu školy vždycky máte volnou, protože kapacita školy se počítá na učebny a vy třeba v 8. a v 9. třídách máte 20 dětí, ale kapacita té třídy umožňuje 30 dětí, takže 10 míst máte volných. A takhle se v každé té učebně nasčítá pár těch volných míst, což se stává naprosto zcela standardně. A pak máte kapacitu třeba 80 míst volných, ale vy je máte po těch jednotlivých třídách a najednou vám přijdou prvňáci, ale nemáte ty učebny a vy těžko asi ty prvňáky, 10 prvňáků šoupnete k deváťákům. Takže se stalo to, a už to tady opakuju po několikrát, jen to musím říkat znova, že třeba v Říčanech vypověděli ano 18 školských obvodů a došlo k tomu, že se tam kupčí s trvalými bydlišti dětí před zápisem do základní školy a prodává se trvalé bydliště za 10 000 korun. Musím říct, a dovolila bych si citovat, vyšel článek v Zápraží a vyšel článek i v učitelských novinách. Město Mnichovice šlo opačnou cestou. S okolními obcemi se dohodlo na přispění téměř 2,5 milionu korun a postavilo společně novou malou školu. V jiných obcích se nedohodly a spádové školské obvody vypověděly. Došlo ke kupčení s trvalými pobyty dětí před zápisem do základní školy. Vyšlo to jako v několika médiích, který prostě řekli, že jsme postupovali zcela správně a byli jsme jedni z mála, kteří se dohodli a něco z toho měli, protože jinde se nedohodli. A ty rodiče, kteří jsou zoufalí a mají svý dítě, který prostě nemá kam chodit do první třídy, udělají všechno pro to, aby to dítě někam dostali a je to jejich právo a nikdo se jim nemůže divit. A jestli se moje dítě, teď 4letý, nedostane do základní školy, já taky budu dělat maximum pro to, aby se tam dostalo. Jako prostě tak to je. Ale to je to pouze situace, která se stala, dotlačil ty rodiče do toho stát a možná prostě zákony, ale ty rodiče nemají jinou volbu. Takže to udělat musí a proto se kupčí. A já myslím, že je prostě vždycky lepší cesta se domluvit. Takže moje představa je, aby z těch 12 nebo z těch 11 760 milionů spoluúčasti, což už dopředu říkám, že je před soutěží, čili doufám, že se to vysoutěží lépe, jsme u toho samého, to máš pravdu, tak bych chtěla, aby nám se nějakých zhruba 6 milionů vrátilo. A nemůže se nám vrátit tak, že nám přispějí spoluúčast na akci, ale oni to dají jako příspěvek na provoz. Tomu rozumím. Tak, takže to bych byla ráda. Nicméně za to my bychom jim měli stanovit pouze určité koeficienty procentuální nebo počty dětí, které jim budeme brát. Protože chápu, vyčúranost některých obcí, který si postaví další obec a budou chtít, aby ty děti chodily sem. A samozřejmě tomu musíme zabránit. Právě toho se bojím, aby pak byla vůbec možná dohoda na nějakých těch parametrech spoluúčasti. No, nikdo z nich tu školu zatím teď nemá a ani nemá kam ty děti dát. Takže jako teď dohoda. My zatím máme platný školský obvod. Ano. A rozdíl mezi tímto a čovkou je v tom, že tady žádáme o dotaci. My tu dotaci vůbec nemusíme dostat. A v okamžiku, kdy ji nedostaneme, tak ji vůbec nebudeme stavět, protože prostě nemáme z čeho. A rozdíl mezi čovkou je v tom, že tady už jsme schvalovali smlouvu o dílo a zadávací dokumentaci. A když tam ty důležité podklady nebudou, tak jsme prostě druhý. No ne, že tady do té doby, než bude rozhodnuto o dotaci, tak je obec povinná mít někde 11 760 000. To je závazek, ke kterému se v tuto chvíli zaváže. Je tam... Je tam čestné prohlášení nebo rozhodnutí zastupitelstva, že se zavazujeme spolufinancovat tuto akci. Ano. A tak je to u všech dotací, o které žádáme. Tak je to u masky, tak je to u ropu, tak je to u všech dotací, které jsme doteďka dělali, tak jsme se k tomu zavazovali. U masky se dokonce zavazujeme k tomu, že to předfinancuje. Ano. A jinak ale u všech dotací doteďka jsme to tak dělali. Můžu se zeptat, je představa teda o tom objemu, který bychom chtěli od těch ostatních obcí? Představa je, chtěla bych, aby ty obce dohromady daly 6 milionů. 6 milionů. Já jsem totiž, ty jsi mě tam nemenovala, já jsem na té poradě byla taky. V tom únoru a pamatuju si to číslo 6 milionů. Dobře, když to omlouvám. 6 zůstává na Mnichovice tím pádem.
No, je to cena ta spoluúčast 11 760 000 je před soutěží. Já jako předpokládám, že se to na něco vysoutěží. A mě velmi mrzí, že říká, že jako máme špatnou technologickou stavbu, protože ten projekt je z roku 2012. Ty si ho několikrát i poznámkoval, seděli jsme u tebe v kanceláři s projektantama a nikdy si neřekl, že lehká ocelová konstrukce, která byla volena proto, aby co nejméně zatížila tu podkladovou školu, že je špatně. No důvodem je to, že ono není moc výrobců těchto tenkostých profilů. Aha, tak jenom mezi tím, když vycházely články, že něco takového připravujeme, tak mě asi 5 výrobců kontaktovalo a nabízeli všechny možné systémy, všech možných, a tam je jasně určeno, že to jsou nějaké válcované plochy, ocelová, nějaká válcovaný to nejsou právě. Jsou to válcovaný. I tato technologie je podle mě jediná, která nám dovolí, aby jsme to za těch 6 měsíců udělali. Bylo to právě braný s ohledem na to, že se musí začít. My jsme chtěli také, nebo respektive suchý systém byl navržen i v druhé variantě. Původně soutěž poptávala dřevostavba jako taková. A například projektanti jasně řekli, že dřevostavba v 3. patře zásadně naddimenzováno zateplení a i zvukové a tepelné izolace. Dřevostavbu máme ve školce, ale letos už pořizujeme za 200 000 klimatizace, protože ta izolace je tak malá a nedostatečná, že se tam v létě nedá být. Kdyby to byl srub, paní starosta. Nicméně si musíme říct, že ta sendvičová stavba je nemlichta sama. To znamená, ta stěna je složená úplně stejně. Takže jako jestli mluvíme o nějakých izolačních parametrech, tak asi jako nemluvíme. A jinak ještě jsem chtěla dodat, že když jsme pořídili tu projektovou dokumentaci, tak se vyskytlo několik skupin otců, kteří přišli s tím, že asi je to drahé, že asi možná by se mohlo najít úspora, a já jsem všem takhle dala tu projektovou dokumentaci a řekla jsem, najděte úsporu, budu vám líbat ruce. 3 skupiny otců, možná i někdo z nich sedí, přišli s tím, takže přinesli ty projekty zpátky, oboznámkované od svých projektantů, stavebních firm, se kterými mají zkušenosti, a všichni říkali, že prostě na tom je možná úspora někde 500 000 korun, jestli se budeme bavit o tom, že tam bude mít zásuvek nebo nebude mít zásuvek. Takže si de facto můžeme říci, že ta cena těch 39 je asi ta, na které se to bude cirka soutěžit. Jestli jste mluvila s firmami, které... Ne, o projektu. Ne, o projektu. O tom projektu. No, tak jestli to nedá naprojektovat levně. Jestli mluvím se stavební firmou... Ne s firmou, s projektantem, to je rozdíl. S projektantem, ne s dodavatelem. Se stavební firmou. Nicméně mám teda ještě pár dotazů. 4 měsíce na stavbu se počítá s tím, že to bude děláno za provozu, to znamená s určitými omezeními, děti, přestávky a tak dále. Už jsme ohledně toho měli 2 schůzky. Minulý týden ve středu, ve čtvrtek proběhla školská rada, kde jsme to i detailně probírali. Byla schůzka s projektantama, byla schůzka s paní ředitelkou. Samozřejmě víme, že je to velký problém. Navíc se bude dodělávat zateplení školy. Zateplení školy začíná 30. května a končí 30. září podle uzavřené smlouvy. A v srpnu by už měla být nástavba, čili 2 kohouti na jednom smetišti, uřídit 2 stavební firmy na jednom staveništi. Přesto se domnívám, že by byla velká škoda z tohoto důvodu tu žádost o dotaci nepodat. A naopak, že by měla být snaha udělat všechno pro to, aby jsme to zvládli uřídit. A pak samozřejmě naprosto vím, že je špatně dělat nejdřív zateplení a potom nástavbu. Víme to všichni. Nicméně ta nástavba byla tak naprojektovaná, že se už původně počítalo se zateplením, kde byla podána žádost o dotaci. A na druhou stranu mi přijde lepší držet holuba v hrsti, než mít vrabce v hrsti, než holuba na střeše. Protože kdybychom prostě odmítli zateplení a čekali, že bude nástavba, tak taky nástavba nemusí být, protože nedostaneme dotační peníze. Tak myslím si, že by bylo dobré, aby ty okna byly vyměněny a zateplení bylo takový dotaz. Nebude vadit to, že vlastně, když tam budou vlastně ty 2 firmy, tak ta firma má vlastně udělat zateplení vlastně vršku. Nebude vadit to, protože oni to nebudou dodělat ten vršek.
Ne, oni jako mají... ty dotace Zateplení bude. Ne, tam je to právě tak, protože předtím už byla podána žádost o dotaci na zateplení a projekt zateplení byl hotový, když Agora z Liberce, tedy projektanti, začali dělat nástavbu. Takže ty už to dělali prostě s tím, že věděli, že to zateplení bude a to zateplení je plánováno zase tak, že se vědělo, že se v budoucnu musí dělat nástavba, protože už byla objemová studie. Takže zateplení je pouze v podstatě podlahy na půdě a jsou to jenom položené nějaké zateplovací desky, které tam jsou položené na volno a se Státním fondem životního prostředí, a to byla první otázka, když jsem mluvila s tou projektovou manažerkou, tak bylo projednáváno, budeme dělat někdy nástavbu, můžeme pak použít tuhle izolační vrstvu o patro vejš, nebo můžeme tu izolační vrstvu nějak v úvozovkách vyhodit nebo použít někde. Takže v podstatě, když ji použijeme o patro výš a nezhoršíme to, jakoby ty parametry toho zateplení, tak Státní fond s tím nemá sebe menší problém. Je jim jedno, jestli to bude tady nebo tady, ale potřebují, aby jako celek to fungovalo. A pak ale ještě... A to znamená, se vejdeme i do toho zatvévačka, které bude řádově do 6 měsíců od předání stavby. Závěrečné vyhodnocení akce zateplení. Protože v té době už bude muset být nástavba, tak aby byla uložena... Může být samozřejmě... A jestli počítáme, že to nebudou 4, ale 6 měsíců, možná 7. Může být samozřejmě problém, jako teď myslíš s nástavbou. No jasně. Nástavba by měla podle projektanta být v ideálním případě 6 měsíců. V ideálním případě. Říká, že za 4,5 měsíce je možno, aby to někdo postavil, když to bude šikovná firma. Čili samozřejmě budeme muset, a to je pravděpodobně na to člověk, který řídí stavební prostě zakázky, asi to je profese, aby prostě udělal takový harmonogram, aby samozřejmě se tyhle ty dvě věci daly skloubit. To znamená, aby oni postavili, jako laicky to vidím, konstrukci, hrubou stavbu, zastřešili to a už někam dali tu izolaci, aby ta izolace byla použita. V nejhorším případě, podle projektové manažerky, co může hrozit, je, že tu část toho materiálu za tu izolaci by nám neproplatili. A je to, mám pocit, asi 100 000 nebo 120 000. A není jednodušší teda tu izolaci nechat jakoby na stávající půdě, udělat na to novou podlahu? No, ona se nová podlaha dělá, ona ta půda zůstává a na to se nová podlaha dělá. Ono to má rastry a zavětrování. Nedokážu jako... teď říct, jestli jako je tam mezi tím prostor, aby se tam izolace vešla. To určitě tím se bude jako... No ne, že mi přijde jako ohrožovat hypoteticky teda to řekne stavař určitě, dotací, jinou dotaci mi nepřijde až tak úplně jakoby šťastný. No tak myslím si, že když se povede prostě mít nějakých 70% jako ceny nástavby, tak možná nějakých 120 000 na izolaci bychom mohli unést, ale samozřejmě budu dělat všechno pro to, aby to byl uznatelný náklad a mohli jsme to použít. Ještě nikde není řečeno, že tu dotaci dostaneme. Rezerva je teda 5%, jsem to stihnul rychle vyčíst. Rezerva v nástavbě byla asi 2 miliony. 5% řádově teda. A tudíž se chci zeptat, protože se možná sejdeme za 2-3 týdny ohledně čistírny. Znamená to, paní tajemnice, že v případě, že přijmeme 30% spoluúčasti s tím, že už čerpáme 6 milionů z úvěru při maximálním úvěru 25 milionů, můžeme zatížit obec již pouze 7 miliony. 12 a 6. 12 a 6 je 18 na 25, 7 milionů. Je to tak, jo? Je. To děkuji. Tam je dotaz. To dotaz, já bych odpověděla na dotaz spíš paní Třebické, která se ptala, kolik by vlastně měly hradit ty okolní obce. Já jsem to počítala, ty okolní obce jsou adekvátně přepočítané, není to jako úplný počet obyvatel, protože Mirošovice zajišťují svůj stupeň a Střihařov má zhruba dětí v Třijově. Takže Mnichovice odhadeny velmi zhruba mají v současné době 3300 obyvatel a ty zbývající obce z toho spádového obvodu mají celkem těch přepočtených 2500 obyvatel. Teď bych měla ještě jeden dotaz, asi na vás opět, na paní ředitelku. Kolik bude žáků k 1. září, to vy už víte, že po zápise
Máte nějakou představu, nebo asi bychom skutečně měli slyšet, jakým způsobem to bude organizováno? Mně to připadá, že je to obrovská investiční akce, nebo 2 akce, které se ještě budou prolínat do sebe. Určitě se to zorganizovat nějak dál, ale třeba bychom to taky měli vyslechnout. Jak kolik máme žáků do školy, nebo jak budeme organizovat, když se ještě nad tím vším množstvím dětí bude stavět? Tak od září plánujeme tak, že pojede škola na náměstí v podobném režimu jako letos, to znamená první třídy na náměstí, protože po loňském roce, kdy jsme velmi zvažovali, koho dát na náměstí, jak to udělat, tak ten výsledek je lepší, než jsme očekávali, takže chodí k nám rodiče a říkají, že to byl velmi dobrý dát ty malé děti na náměstí. Takže ty obavy, které jsme měli, že to bude velmi rizikové, nám zatím dopadly spíš pozitivně. Takže počítáme to samé udělat i v příštím roce, tak, abychom těm prvňákům zajistili ten komfort, jaký jsme máme letos, tak opět, že bychom tam dali 3 třídy dětí a k tomu teda tam nechali tu jednu prázdnou místnost, kterou ty děti využívají něco mezi hernou, učebnou, tělocvičnou a vším dohromady. A ty 3 třídy, které tam máme teď, se nám přesunou do školy, kde nám odchází 1 9. Takže v tuhletu chvíli máme v celé škole volných, v celé škole je 20 místností. A do těch 20 místností nám přijde 19 tříd. Těch 20 místností je včetně počítačovky, včetně malé učebny jazykovky, což je menší prostor než tohle. To je prostě 20 místností. Samozřejmě je to provozně velmi náročné tam ty děti mít, takže očekáváme, v příštím roce budeme mít asi 500 dětí, teď máme 450. Takže z toho jich 70 tak zůstane na náměstí těch prvňáků, kolem 70 nebo 75. Takže kolem tak 420 dětí očekáváme u nás tady na té velké škole. Takže bude to velký frmou, velkoobrátková, výdej jídla a všechno možné, nebo vůbec ten přesun, ale předpokládáme, že příští rok ještě zvládneme. Pokud bychom zůstali ten další rok, tak už jsme na tom zase ještě hůř, protože vlastně by nám zase to velké množství dětí přešlo sem a bude nám odcházet v tom dalším roce. Letos nám odchází 9áků 23, tuším. V příštím roce nám těch 9áků bude odcházet asi kolem 630. Takže je tam vždycky jako velký ještě skok, když k tomu je 70 až 80 prvňáků. Ale jak se to teď odpověď na otázku, jak se to plánuje? Tak ta práce, myslíte teď? Takže už teď se domníváme, že máme udělat stejný krok jako v loňském roce, to znamená o týden odložit začátek školního roku, protože to je v režimu školy a zřizovatele, není potřeba žádat ministerstvo o výjimky a podobně. Na ten týden zajistíme příměstské tábory v režimu náměstí, které teď máme k dispozici. A potom v těch dalších týdnech, kdy teda očekávám, že pokud to vyjde dobře, všechno by vyšlo, tak aby ty největší práce byly odvedené ještě v srpnu, případně začátkem toho září. A potom se teda zabezpečilo ten vchod dětí do školy, ten hlavní vchod, všechno by šlo tím hlavním vchodem, a aby to šlo od zdola a vlastně jako staveniště byly všechny ty strany okolo. Když jsme to počítali, tak v ideálním případě bychom chtěli, aby každé třídy se to dotklo to omezení tak maximálně na 14 dní. Na těch 14 dní buď budeme muset překlenout tím, že paní ředitelka je pošle nějaké environmentální do lesní školky. Nebo nějaké podobné aktivity, které budou hlavně mimo školu. Potom jsme samozřejmě zvažovali variantu, že by se prostě na takhle omezenou časově krátkou dobu dalo učit možná třeba i tady. Není to teda ještě samozřejmě předjednáno s hasiči a tak. Potom je varianta učebny ve Struhařově, která tam má jednu učebnu s interaktivními tabulemi ve školce. Protože, jestli můžu do toho skočit, tyhle ty krátké věci bychom řešili jako směrem, že to je výjezd, kde se můžou učit a nemusíme to ani ty místnosti jakoby kolaudovat na to, že je to učební prostor. Takže předpokládáme. A ještě další odpověď, kolik máme dětí od září. To není jednoduchá otázka. Já vím, ta je velmi složitá, takže přibližné číslo teď momentálně je 7, tak to bylo asi včera, ale v tomhle těch číslech se nám celkově, dětí do školy celkem školy kolem 500. A třeba kapacita školy je 580. Kapacitu máme velkou. Tam nemáme problém s kapacitou, ale jenom ty děti se tam nevejdou. Máme to jiný problém, že? Ano. Nám se trošičku krátí kapacity na vývařovně Ano. a kapacity na jídelně jako takový. Ano. My jsme letos... A teď bych se chtěl zeptat na to B. My tady rozhodujeme o nějaké první části. Ano.
Předpokládám, že nástavba řeší nějakých řádově plus minus 200 dětí odhadem. Ano, když to jakým způsobem teda v případě, že dotace bude přidělena, bude postaveno, předpokládám, že logicky nás stát donutí k tomu otevřít tyto třídy. Domnívám se, že snad až od září teda roku 2015, no, to nemusí být jasné, mohu domluvit, děkuji. Jakým způsobem to bude zajištěno teda od 1.9. nebo ač bychom o další týden odložili, tak řeknu od 8.9.2015 v rámci školního stravování. To mi teda je záhadou, protože i v tomhle přepočtu 580 plus teda 260, já už jsem na cifře přes 800 a s kapacitou 600, u které nám hygiena řekla, že více už ani za nic, co dál. Znamená to tedy, že hovoříme o tom, že rozpouštíme během řádově 2 let do školství 9 milionů mních, 12 milionů tady, 6 milionů zateplení, ať je to pro mě jednodušší v číslech. Takže jsme 18 plus 9, jsme 27. Znamená to, že v roce 2015 se bavíme o další řádově třeba 20 milionové investici do nové vývařovny a jídelny? Na to asi úplně neumím odpovědět. Objemová studie z roku 2009, kterou nechalo zpracovat minulé zastupitelstvo, hovoří o tom, že ta škola se musí samozřejmě rozvíjet koncepčně a musí se tam udělat i nová tělocvična a nová jídelna s výdejnou, protože ty stávající nestačí. Tělocvičné zařízení pro 13 dětí a už v současné době škola není možnost vystřídat všechny třídy v té tělocvičně. Takže zastupitelstvo uvolnilo ze svého rozpočtu, jestli se teď nemýlím částku, myslím, že 650 000 celkem na projektové dokumentace. Mám připravenou a předpracovanou zakázku výběrové řízení na projekty, na jídelnu, na tělocvičnu a na půdní vestavbu do Mnicha. Jestli se vejdeme do té částky, která je určená, to nevím, to se ukáže soutěží. Projekty na nástavbu školy se pohybovaly od 380 000 do 1 900 000 u těch 18 firm, co se přihlásily. Takže nevím, jestli se do toho vejdeme. A tento dotační program by měl být 3letý a v dalších 2 letech by mělo být dalších 700 milionů. To samozřejmě mluvíme o tomhle programu Ministerstva financí. Ano, takže za stejných podmínek můžeme předpokládat. Tak to se nedá samozřejmě říct. Dá se to předpokládat. Dá se to předpokládat, že budou stejné. Samozřejmě financování do budoucna, jako tady ještě... Takže se můžu teda v tom případě zeptat, předpokládám, že tělocvična s jídelnou byla někde kolem 80 milionů. Tělocvična s jídelnou... Já už si to nebál, já teď nejsem jistý, jestli to byla 100 včetně nástavby. A nebo to byla 100 bez nástavby, protože tam se ještě stavil to přední atrium a tak dále. A nástavba Mnicha, to se asi jedná o to, že bychom nad stávajícím objektem stužili stropy, skazovali střechu a byla by tam jedna velká půdní vestavba. Tam je nějaký předpoklad finanční, nebo už nemáme žádný nástřel? Nástřel finanční předpoklad je ten kolem 5,5 milionů korun. Ano. A to předpokládám, že tam asi těžko dotace nějaká bude možná, kromě toho, že by nám teda ty okolní obce něco přispěly. Ne, určitě by se žádalo o dotace, například... Ve stejném režimu, jako je to tam? Ne, například nové programové období v roce 2015 na začátku roku. No, ale 16 ne, v půlce už roku 2015 budou zahájeny dotace MAS. A třeba dotace MAS, kdy, a to taky už bylo několik jednání starostů, bohužel se nebyla ani na jednom z nich, takže předpokládá zásadní prioritu a to bude školství. Takže například dotace MAS budou prostě tyto dotace, které budou pokrývat a nebudou to už dotace, které budou do půl milionu výše projektu nebo do půl milionu maximální částky, ale budou rozdělovat masky daleko větší množství peněz. To se předpokládá. Takže de facto si to jenom tak jako takový krátký úsudek můžu udělat, že teda v případě, že by bylo nutno posílit, když pominu tělocvičnu, jakože to je teda jeden z prvků, který samozřejmě asi jako by byl vhodný, nicméně nevím, jako asi paní ředitelka mě bude mít ráda, ale řeknu jako nezbytně nutné, nicméně pochopím, že když jídelna nevyvaří více jak 600 jídel, tak 800 dětí se asi na 600 jídlech jako těžko jako já bych teda, mě by napadlo jako řešení, když začneme vařit o hodně hůř, to je to dobrovolná věc, tam ty děti chodit nemusí.
Takže když se půlka odhlásí, tak to vyjde. Já jenom na přechodné, omlouvám se, možná to nemusí být ani zaznamenané. Takže de facto, když si řekli, že řádově bychom se bavili o jídelně, protože to asi předpokládám, nebo nevím, jestli je to včetně vybavení, jestli je možný teda ta dotace se poskytuje, to taky nevím úplně. Bez vybavení. Takže to těch odhadovaných 15 milionů asi tak cirka by to mohlo jako odpovídat. Budeme se snažit získat vybavení zase z jiných dotace, jako se to povedlo u Mnicha. Samozřejmě se to povést nemusí, ale povedlo se to u Mnicha, takže vybavení jsme získali z dotace MÁS. Prostě když se člověk pokouší, jako na občas něco jde. Musí proto dělat maximum. Mě na tom napadá ještě jedna věc, že v rámci celého jako rozvoje školství v republice se hrozně mluví o tom, že ty podpory, které půjdou ze strany státu, budou na školy, teď se jim říká svazkové, i dokonce prostě školy, které pokrývají nějaký region. To budou určitě výrazně prioritní věci k tomu, aby se stát podílel na rozvoj školství. Že tam, kde jsou vypovězeny obvody, tak už teď momentálně se to dává do novely školského zákona, dokonce takové věci, že si stát chce ponechat právo, aby krajský úřad měl v přenesené působnosti možnost rozhodnout, že i když ty cizí děti nebudeme chtít, takže nám třeba na 2 roky nařídí je přijmout. A podle školského zákona nesmíte to dítě, které přijde během těch 9 let, nikam poslat. Takže jsou tam obrovský díry v tom zákoně toho, když se postavíme, že se jako zavřeme. Tomu já rozumím, já jsem se ptal. Takže je to velmi složitý, takže to vyjednávání o těch příspěvcích a o té spoluúčasti je na úrovni prostě vyjednávání, co se dá jako vyjednat ještě za dobré víry, protože už teď víme, že máme děti, které jsou přihlášeny do Mnichovic a nikdy tady nebydlely, ani tady bydlet nehodlají. Jsou tu prostě přihlášené k trvalému bydlišti. Stejně tak se to stalo ve všech obcích, které se uzavřely, ať už jsou to Říčany nebo Stránčice. A Všestary, které mají uzavřený obvod jenom s náma, to znamená z hlediska obce dostali jakoby příkaz, když se to tak veme, všichni dejte děti do Mnichovic, tak polovina z těch dětí, co jsou teď k nám do Mnichovic přihlášený, se stejně tak přihlásilo do Stránčic a tam jdou teda tvrdě na odvolačky přes právní řízení a právní spory na to, aby dosáhli svého, protože to mají prostě za barákem. Jakoby tu cestu, že obec se rozhodla, budete všichni chodit do Mnichovic, prostě se snaží obcházet ty lidi, jo. Takže to je jenom... Já jenom jsem se ptal, abych si udělal nějaký hrubý nástřel, kolik cirka to školství za řádově 3 roky může jakoby pro ty Mnichovice pojmout. Jsem se v rychlosti dostal na částku řádově 45 milionů vlastních zdrojů. Jako. To jsou ty peníze, které buď už tam jsou, což je Mnich a zateplení, a který nás jakoby čekají, buď tohle nebo jídelna. To je jenom, aby jsme jako věděli, o čem tady hovoříme. Jako, že ale ještě bych si dovolila ještě jsme pominuli jednu věc. A to je doprava. My budeme nabírat lidi ještě z okolních vesnic a už dneska je to katastrofa. To vy všichni víte. Bude to někdo řešit, nebo uvažujete si? Já nevím, jak myslíte dopravu. No, ty děti do té školy vozí všichni autem, že jo? Já teda vím, že po loňském roce teda z našeho je i... Ne, ale jako to, co je z našeho pozorování, tak ten letošní rok ve chvíli, kdy máme cestičky od hasičárny, od Jána, a část dětí na náměstí se velmi sklidnil. Je to spozorování rodičů a školníka a všech, kteří se pohybují kolem školy. Že se to zlepšilo oproti loňskému roku. Takže ta doprava, s tím se nebude dělat nic. Paní kolegyně, že když jsme se bavili o obchodácích Mnichovicích, tak se vám doprava nezdála zátěží a přes školy se vám zdá zátěží. Tak bych jenom chtěl říct, že podle posledních jednání dohody o partnerství s Evropskou unií, který probíhalo dneska dopoledne v Praze za řízení MMR, tak na školství, na vývoj, výzkum a vzdělávání by mělo být alokováno 76 miliard korun do České republiky v období tedy 2014-2020. A takže jenom bych chtěl upozornit, že tam ty peníze nějaký asi budou potom narozdělovány. Pak je debata, za jakých podmínek to v rámci těch evropských programů bude. Aby jsme teďka neskákali do 70% s tím, že by v roce 2015 mohlo být třeba 85%. Ještě bych tady chtěla říct jenom jako jednu věc. Máme tady asi zhruba čtvrtinu dětí, které jsou teda předškolní
A my si můžeme říct, že se teda uzavřeme a pak bude následovat to, že se tady bude teda kupčit s těmi trvalými pobyty a ty děti se sem stejně dostanou, akorát s tou Mnichovice nebudou mít nic. A taky se můžeme dostat do situace, kdy jako nevím, jak bychom to teď udělali s mnichovickými dětmi, když je těch dětí třeba 68 a oni by se prostě nevešli do 2 tříd. Takže jsou rozdělení do 3 tříd a k tomu jsou přidaný děti z těch okolních obcí. Takže na pohodlný... Mnichovické děti do 2 tříd, ale máme 3 tříd. Já myslím, že loni by se nevešli. Já myslím, že by se vešli, jsme s paní ředitelkou o tom debatovali, že by se vešli do 2 tříd. Protože by byli... Myslím, že jsme byli číslo 58, nechci se hádat. Ale myslím, že tomu tak bylo. Tak když jsme to počítali naposledy, když jsme byli na čísle 32 ve třídě, což není možné. Nevím, kdo by chtěl, aby se ho dítě... Já myslím, že pořád se ještě bavíme, já se omlouvám, že to skáču, pořád se ještě bavíme o tom, že i v těchto podmínkách, které máme velmi stížené a složité, pořád chceme, aby ta škola byla i o tom, co je uvnitř. To znamená, necpat děti na 34 do třídy, to je naše právo. A pokud budeme uvažovat jenom v cifře, splníme zákon, to znamená, nacpem děti bez ohledu na to, jaký je ten výstup, tak to takhle můžeme dělat, ale mám pocit, že na tom prostě budou jakoby doplácet děti z Mnichovic. Takže ta naše jakoby mírná otevřenost, protože stejně tak jako Říčany vyhlásili, že nikoho nebere, my jsme to vyhlásili stejně, když jsme věděli, že jako na to nemáme až tak moc velké právo, ale rozšířili jsme to po celém okolí, že se k nám nikdo nedostane, ať k nám ani nechoděj. Pak jsme teda zkusili vydat rozhodnutí o nepřijetí a ono to někteří jako odradilo, takže opravdu jsme se některých těch lidí jakoby, řeknu, zbavili, to je ošklé slovo, jsem nechtěla říct, ale stejně tak se nám někteří lidi zcela záměrně přihlásili do Mnichovic, protože se báli, mají bydliště v Mnichovicích. Ale tohle to je o tom, že aspoň vyjednáme nějaké peníze, jo. A jinak ano, obrovské peníze do školství je to tak. Ty lidi se sem stěhují, ty lidi tady staví domy, mají děti a děje se přesně to, co město dovolilo územním plánováním v minulosti. Takže já si myslím, že to není nic jako tomu... No ale musíme to řešit, nic jiného nezbývá. Asi v roce 2002 nikdo nečekal, že bude takový silný boom vycestovat a odstěhovat se z Prahy, řekněme, na venkov. Ale my to nevrátíme. Ale čekal, pane starosto, ono to bylo jinak. Já si vzpomínám, že tenkrát byl hlavní argument, že oni se sem přistěhují. To se musíme zeptat pana doktora Mareše, který byl pověřený zastupitel v té době a který měl tu přímou vazbu na zpracovatele toho územního plánu. Tak, a já jsem protestoval už tenkrát a proti tomu bytovým zástavbám a oni argumentovali všichni tím, a to opravdu nikdo nevěděl, ale já jsem to tušil, že se všichni sem přihlásí a každý bude dostávat 8-9 tisíc a ty otce budou bohatnout. Jo? Nikdo nepředpokládal to, že sem přihlásí maximálně dítě nebo že se sem vůbec nepřihlásí a budou tady bydlet. Že? A z toho vzniká ten problém toho prstence okolo Prahy. A já mám jeden dotaz, Petro. Prosím tě, to plnění za ty školské obvody v těch okolních obcí, je ta jeho výše limitována nějakou legislativní omezení? Ne, to není nastavený nikde. To je to, co dojedná. To je to, co dojedná. No, tak potom je to zákon nabídky a poptávky, pak normálně zmáčkneme, co to bude přece. Ale dobře, ale proto já mluvím o tom, že volný 12 milionů. Bylo by dobrý, aby si na to jednání někdy přišel. A snažil se třeba pana starostu Zvěřinu Mirošovic zmáčknout. On by ti to vysvětlil. Já myslím, že to, jak jsme je zmáčkli a dostali z nich 2,5 milionu korun na 2 roky, bylo asi jako deska jako z říše snů. Nestačí, že pracujeme tamhle s paní Tesaříkovou na plném plánu. Naopak změna školského zákona v předloňském roce uzákonila to, že ty obce nemají vůbec žádnou povinnost sem platit za děti, které tu jsou. Ale naopak Mnichovice jakoby dostávají větší... Vy to máte v součástí peněz, který sem přijdou. A to bych chtěla říct, že za každé dítě, které my tady máme ve školce a ve škole, za každé dítě, právě kvůli změně rozpočtového určení daní, my dostáváme peníze. Když jsem se ptala před 14 dny na Svazu měst a obcí, bylo mi řečeno, že to bylo 7 000 ročně a že to ty peníze byly. Já jsem říkala, že to bylo určitě míň a oni říkali, že ne. Takže 7 000 jde za každé dítě, které my tady máme ve škole, i když není naše. Je pravda, že jsem do tohoto součtu nedal ty provozní náklady, které řádově činí 4 miliony ročně na školu. To je pravda. Právě které jsou v rámci regulace z toho RUDu jako hrazeny. To je pravda. To se musím omluvit. Že i v každém rodinném rozpočtu víme, že nemít děti by bylo levnější. Že kdybychom ty děti vůbec neměli, tak bychom měli peněz všichni. Omlouvám se.
prostě ty děti něco stojí, ať jsme na území obce asi nebo doma, že? Já bych to pane starostu zasadil ještě do celkových čísel. Já jsem se od paní Vojtíčkový asi před půl rokem vytáhnul celkový proinvestovaný sumy od revoluce do teďka do jednotlivých kategorií. Tak abyste měli představu, tak prostě do infrastruktury typu vodovody, kanalizace, čovka bez silnic, jo, tak to je 257 milionů. Do infrastruktury školský 10, a když v tom moment, takže 4% do školství. A teď se to samozřejmě otáčí, to, co se nedávalo do školství celý ty leta, tak se dává něco navíc. A když se to přečte, když se k tomu přičto 40 milionů nástavba, zateplení a všechny tyhle věci, co vy jste teď zmínil, jo, tak se ten poměr nedostane ani na 80/20, bude to 15. Akorát, že musíme dedikovat stejná čísla. Ne, to jsou 280 je včetně dotací. Samozřejmě. Já mluvím 45 jenom vlastních zdrojů. Aby jsme si nepletli dojmy s pojmy. Já jsem to řekl, jsou to nominální čísla. Ano, proto si musíme říct, že jsme dopláceli pouze 15%, takže řádově těch 280 milionů bylo někde kolem 25-30 milionů. Já se tím snažím říct, kam tekly ty toky v rámci města i společnosti a co je nějak zafinancovaný a co je podfinancovaný. To, že by se to historicky, kdyby se to přepočetlo podle dotací, jo, tak to bude jinak. A my do budoucna nevíme, jaký budou ty dotace. Ještě loni jsme si mysleli, že na školu dostaneme 50, teď 70, třeba to za rok, až se naplní. Jsme si jenom mysleli, že dostaneme, ale myslíme si furt, že jenom dostaneme. Jasně, to není jistý. Ale jenom, aby bylo jasný, kolik se kam proinvestovalo. Ten poměr je zhruba 96,4%. Tomu já rozumím. V tuhle chvíli se po mně chce, abych hlasoval pro schválení vlastních zdrojů ve výši 12 milionů na stavbu za 40 milionů. A před hodinou jsme zůstali v debatě, že nechceme uvolnit 12 milionů na stavbu za 100 milionů. Jo? Nicméně... To je přece naprosto nesrovnatelný. No souvisí to tak, že když tady říkáte, že se investovalo hodně peněz do silnic, málo do školství, tak to srovnejte. Prostě to je přece nesrovnatelné. Ministerstvo pro místní rozvoj obce byly povinný udělat kanalizaci do nějakého roku. Ale já jsem nemůžu když neodsouhlasíme spolučást, tak to nemůžeme podat. V průběhu 30 let mnohem méně peněz, protože plánování infrastruktury. Tak já to řeknu jednoduše. Já v tuhle chvíli nemám... Já v tuhle chvíli nemám problém s usnesením 1, 3 a 4. To znamená podání dotace, uvolnění částky 60 000 a uveřejnění na předběžném věstníku veřejných zakázek. Já si přiznám, že prostě v tuhle chvíli já mám problém hlasovat pro tu spoluúčast ve výši 12 milionů. Já se přiznám, že nemám problém hlasovat, protože město Mnichovice na spoluúčast uvolní 4 až 5 milionů. To je cirka v duchu toho, co i já jsem předběžně projednával se Všestary a Struhařovem. A předpokládám, že jako stejný režim by byl Všestary versus Rusice a Struhařové versus Mirošovice. A teď se přiznám, že jsem trošku jako v nějakým bludným kruhu, protože nevím, jak teda kolegové, aby zase bych nerad jako žádost přivedl do patového stavu, nicméně opravdu já musím zastávat názor ten, že čistírna je dělaná opravdu pro všechny, kteří kanalizaci mají, i ti, kteří mají pouze žumpu, kdežto škola je opravdu pro rodiče, které mají děti školní. No jenom je to taková Maria. Jste vážně tohle? Jako tohle je neuvěřitelné, co tady jako... Jste teda trošku přestoupil, že budou placeny, že mám to vaše důchody. Přijde mi nelogicky. Ano, přijde. Přijde vám vydírat jedno druhým a podmínat jedno druhým. Ale vy jste tady o to, abyste se chovali jako správný hospodář. Teď momentálně dáváte všem nůž na krk. Já nikoho nevydírám v tomto režimu. Já mluvím o tom, že nejsem schopen hlasovat o alokaci 30% na částku 39 milionů a drobné na nástavbu základní školy. V tom stavu, v jakém to momentálně je. Jestli si rozumíme. Já reaguju na tu frázi, kterou jste formuloval. A výrazně se mi nelíbí vaše fráze. Na druhou stranu... Jsem Mnichovic.
Ano, bydlím tady. A mám zájem na odpověď. Moment, můžeme. Oficiálně poprosit, aby ta fráze vaše byla zaznamenána v zákoně. To, pane Revenský, klidně můžete. Ale to by jedno třeba... Já bych jenom chtěl všem říct, že když to vezmete před čísla, tak bohatě stačí, aby se prostě čovka i škola přesoutěžily za 70%. Když by tenhle předpoklad vyšel, to znamená, že z těch nominálních cen to bude 70%, bude ta vysoutěžená, tak ten rozpočet to unese. Vy to víte, já to vím. Jo. Bohužel ten kalkulační model tady dneska nemůže promítat. Vy si to jenom myslíte, ne, že to víte. Vy si to zatím jenom můžete myslet, to je ta cena není vysoutěžená. Ne, já říkám, za předpokladu, že to bude 70%, tak ten rozpočet. Jasně, že to nevíme. Počkejte, pane Jofta, jestli mluvíme o tomhle, tak v případě, že ze 40 milionů bude 70%, já vám to říkám, to počítáme rychle. Z toho 30%, tak jsme 24, tak jsme 8,4. To z 6 miliony, které jsou uvolněny na zateplení, dělá v tuto chvíli 14,4. Pak opravdu zůstává řádově 10 milionů plus minus na investici na čovku. Ano. Jestli je možné hlasovat o tom, že spoluúčast obce bude maximálně 8,4 milionů na nástavbu školy, můžeme o tom v tuto chvíli jednat. A předpokládám, že tohle Počkejte, ta logika je taková, vy jste před chvílí chtěl 80 milionů na čovku. Ne, 80 jsem nechtěl. Jo, máme tam maximální cenu 80. Kdyby se přesoutěžila čovka za 70%, stejně jako... Ale vy přece moc dobře víte ten materiál. Ale vy přece moc dobře víte ten materiál. A to celý bude vycházet. Jo. Já jenom říkám, že prostě když se budete snažit, vy jako zastupitelstvo, dělat maximum pro to, abyste to transparentně dobře vysoutěžili všechno na 70% a něco vyjde na 60, teď něco na 80, nebo něco na 70, něco na 80, tak máte velkou šanci, že to celý ufinancujete. Ale ve chvíli, kdy tady trávíme, nebo trávíte vy, velkou část diskuze o tom, že vám vlastně Amotender předložil neúplný dokumenty, místo toho, abyste řešili už jenom jejich schválení a že to schvaluje, takže v pátek to přišlo a v pondělí se o tom bavíte, tak to prostě nevede k tomu. Řádově byla smlouva týden předtím, takže to jako bylo opravdu vektice. Jako. 30. byla smlouva uzavřená. Vy jste mi poslal, takže 14 dní. Dobře, 14, pardon. No, dobrý. Takže je velká naděje na to, že to město má šanci to ufinancovat. Jenom se musí chtít udělat ty výběrové řízení co nejtransparentnější a za co nejnižší ceny. Jako tečka. V tuhle chvíli tak si dejte do té školy klidně podmínku, že až budete vědět, jak to bude vysoutěžený, tak máte právo to neuzavřít stejně jako tu čovku. Jako máte stejnou možnost. Žádost o dotaci. U všech žádostí o dotace, jako například u žádosti na čovku, tak prostě jsme, jako s tím nebyl problém. Všude bylo, že prostě se to předfinancovat musí. A ty říkáš, že můžeme dotace odmítnout. My jsme nikdy, tak tady můžeme taky dotace odmítnout. My jsme nikdy na čovku neschválili žádné vlastní zdroje. Nikdy. To jsem si chtěl právě... Nikdy. Ty jsi řekla, že je to poslední věc, peníze, která je potřeba u projektu zajistit. Ne, teď myslíš... To bylo prosinec loňského roku. No my jiné financování nemáme než úvěrové. Nebo se bavíš o tom, že teda budeme financovat tohle z rezervy, kde je 7 milionů a pak taky o tom jsem ochoten hlasovat. Tak to jsem se chtěl zeptat. Když se teda tady musí těch 30% alokovat a musí se třeba počítat, že už nezbývají, to se na tu čovku nemuselo dělat? Muselo, my čestně prohlašujeme, že na to máme vlastní zdroje, protože na to máme blábol z ČSOB, že budou ochotní nás v případě potřeby přeúvěrovat nebo zaúvěrovat. No. Tady je čestný prohlášení, že na to budeme mít prostě vlastní zdroje. No. A jenom podáváme, že to bude žádost o dotaci. No. Jsme úplně jako ve stejné situaci, která prošla u čovky, u všech dotací, u všeho prostě, kdy jsme odsouhlasili, že prostě budeme se spolu financovat. Prostě. Je tam to právo potom to nepřijmout. Pak je právo to nepřijmout. Takže to předtím nebylo, ale právě. To je úplně zbytečný, proč napadání, já nevím, čovky, napadání školy. Já si myslím, že je dobrý se o těchto vůbec věcech bavit. Je potřeba i čistička, i ta škola. 100%. Proč my se tady budeme dohadovat o tom, jestli se město zaváže k tomu, že bude předfinancovávat, když se to u každý téměř té dotace musí stejně udělat. No to souhlasím, nevím, proč se k tomu město zavazuje, že bude předfinancovávat.
financovat nebo spolufinancovat. Protože bylo řečeno, že se musí k tomu dávat čestný prohlášení k té žádosti. Tak se dohodneme, že já si myslím, zastupitelstvo pověřuje statutára podepsáním čestného prohlášení na spolufinancování. Je to pro mě jednodušší, než psát 30%. No předfinancování 30%, tak jak je to tady vypočteno. Jak to je, že zastupitelstvo města souhlasí prostě se spolufinancováním se zajištění ve výši 30%. Tak my to můžeme všechno výborně přijmout. Tam dá na základě. Podívejte se, přátelé, tím přílepkem té čističce jsme si zajistili, že ta čistička prostě 80 nebo de facto 96 milionů stát nebude. Protože nedovedu si představit, že by to někdo vysoutěžil za 95,5 a my jsme proto zvedli ruce v tom podmíněvaném prohlášení. To znamená tedy... To trošku umím představit, pane doktor. Já se to nemůžu představit, já bych teda trochu nezvedl. A tím pádem je samozřejmě, že se ty prostředky samozřejmě přelejou zase spojenými nádobami. My nemáme žádný nalitý čovky, chápeš to? Dobře, ale ušetříme určitou částku. 100%, protože nikdo ty už na těch 96 udělat nebude. Já ti řeknu takový blbý příklad. No, my se tady sejdeme, dejme tomu někdy v srpnu, v červenci, kdy budeme mít alokovaných 30% tady, 6 na zateplení. Tady myslíš školu teda, jo? No jasně. No. Úvěr nám poskytuje maximálně, to je těch 6, 7 dejme tomu. Spoluúčast na čovku bude 8,2 v přepočtu. A my v tu chvíli nebudeme schopni, nebo nebudeme ani moci rozhodnout, protože bychom obec zatížili tak, že bude v rozporu s finanční analýzou, kterou jsme si zaplatili. Protože v červenci ještě nemusí být rozhodnuto o tom, že nám něco dají, případně jak nám to dají. A v tu chvíli ty nemůžeš na tyhle prostředky žádným způsobem sahat. A kdy máme znát vysoutěženou cenu za tu čovku? Nebo vysoutěženýho uchazeče? Tam je de facto do konce srpna plus minus. A to tady taky jako nemusí být hotovo, že jo? Tak já se zeptám ještě jinak, co je zásadní to, když bychom dneska tohleto schválili a pokud by se zjistilo v průběhu léta, že vysoutěžená cena bude natolik vysoká, že by to město neutáhlo. Není možné, ať u té čovky i u té školy, u obou. Tak proč by se nemohlo toto usnesení, které teďko bychom schválili, revokovat, nebo zrušit, nebo ano, jak se to říká přesně? Já bych vám doporučil ještě jednu věc, protože jsme si po x letech nechali zkracovat tu finanční analýzu. Paní Vojtíšková moc dobře ví, že loňský rok na konci skončil výrazně jinak, než se čekalo a než ten člověk, který to zpracovával, věděl, když ji v létě dělal. Jako jak já bych postupoval na vašem místě by bylo, že v průběhu června bych požádal tohohle člověka o aktualizaci. Jestli loni vás to stálo 20 000, aktualizace vás bude stát 10 000. Z toho vám vypadnou nový, aktuální a reálnější čísla a vy uvidíte, jaká je vaše reálná finanční kapacita. 10 000 za nějakou aktualizaci, když se rozhodujete o investici za 100 milionů, je úplně nic. A budete vědět, jak na tom jste, nebudete se muset ptát mě. Jo. A bude to číslo, který je podložený nějakýma reálnýma hodnotama nezávislého člověka, který jste si sami vybrali. A to by mělo vám sloužit potom pro to rozhodnutí, do jaký míry jste ochotní, nebo do jaký výše těch investic jste ochotní jít. Takhle bych to viděl. Ale... Jestli ještě k tomu můžu říct, když se podíváte do těch materiálů, já nevím, jestli to mají všichni teda k dispozici, jestli ty čísla v tom znají, tak tady je termín pro podání žádosti o dotaci 11. června. A do té doby, když to teďko neschválíme, tak nemá cenu o tu dotaci v podstatě žádat. Já bych to teďko schválila. Teď to schválte, pak si udělejte finanční analýzu a až budete rozhodovat o tom, jestli to opravdu uděláte, tak už budete mít v ruce papír, který vám řekne, co si můžete doopravdy dovolit. Jestli mohu k té finanční analýze, tak sám víte, že se připravuje novela zákona o rozpočtovém určení daní. Ministerstvo financí, teď už je teda náměstek, co byl na ministerstvu financí, pan Cykl, taky na ministerstvu školství, ukazovala jsem vám, která se zpracovávaly k rozpočtu města, tak řekl, že loňský rok byl rok, s kterým nemáme počítat, že to bylo extra. A bylo ty peníze přišly až ke konci roku. Sám to víte, že prostě ty daně. A že máme některé, ano máme je, ale některé daně jsou předfinancované jako zálohy.
O ty dostaneme my v letošním roce méně. Takže my nemůžeme počítat a nikdo nám, prosím nás, neudělá analýzu tak, že příští rok někdo, až ten stát bude prostě v recesi, nebo ty daně půjdou dolů, tak vlastně vy si uděláte i nějaký rozpočtový výhled, že budete splácet, já nevím, 10 milionů, kdybyste si dali ročně a potom vám seberou těch 9 milionů, to už tady taky bylo, že jo. Teď my jsme měli daně na fyzických osobách v roce 2009, dávala jsem všem ten vývoj toho rozpočtu a dneska máme 1,4 fyzické osoby. Jo, máme ty daně samozřejmě někde jinde. Ale jako nedá nikdo analýzou, kterou my zaplatíme, že se vám zaváže. Nikdo se nezaváže, vždycky tam bude nějaká míra chyby, to je jasné. Ale bude menší, než byla loni, protože dneska ten člověk bude všechno to, co vy máte vědět, a zároveň s tím zná ukončení hospodaření roku 2013, který tenkrát neznal, a ty peníze už na tom účtě jsou. Prostě bude to přesnější stav, než který máte. Ano, ale byl extrémně. Nebude vás stát nic moc. Ano, ale on nedá prostě ten závazek, on udělá finanční analýzu a on dá finanční analýzu na nějaké roky a příští rok někdo zákonem prostě odhlasuje, že obce dostanou zase úplně jiný procent. Závazek nedá, on vám jenom dá podklady. Ano, ale jako nikdo prostě to nedokáže a ty daně jsou taková prostě, takový věštění z koule, sám to víte, že prostě ta daň, máte čerpání nebo plnění máte třeba, já nevím, dám příklad 20 milionů a druhý rok tam máte 15. A nebo u některých máte zase víc, prostě dneska ty daně opravdu jako se nedá z nich, samozřejmě byl to výborný rok, ale musíme se vždycky maličko držet třeba aspoň něčem při zemi. Já neříkám, že máte plánovat v číslech, jako bylo. Ještě tamhle mám plán. Já bych jenom vám chtěl předestřít takovou moji úvahu, jo, která mě nutně jde na mysl, když to tady tak poslouchám. Kdyby to, a doufám, že to tak nebude, stát buď a nebo škola nebo čistička. Tak já vím, že tady asi nepadly všechny argumenty ani od pana starosty, jako co když nebude ta čistička, tak jsem slyšel pouze, že stavební uzávěra, žádný nový přípojky a tak dále. Jasně, tím pádem mluvíme o elementu jako mluvíme o tom, že by se extrémním stavebním. Jo, že by to mohlo ohrozit i tohle. Ano, nerozšiřovali by se dál nějak Mnichovice, tím pádem by teoreticky se i do budoucna mohly zastavit nárůsty počty dětí, které třeba budou do naší školy a podobně. Teoreticky. Protože máme ještě spoustu. Ale teď jako položme si jenom třeba i krátkodobě otázku, co je vlastně v tuhle chvíli jako menší zlo. Jestli prostě, když by byla tady po nějakou omezenou dobu, určitě omezenou dobu stavební uzávěra, než by se dokázala nějakým způsobem dofinancovat ta čistička. Je to problém, ano, ale není to problém, který by se z toho pohledu nedal jako svým způsobem i odložit. Ty děti jsou tady teď a ty tady rostou teď, sorry, to nejde prostě jinak. Mluvíte o dotaci, která buď skončí ve čtvrtek, jakože teda neskončí, protože předběžné oznámení bude plynout dál, nebo minimálně stavebně musí, nebo čerpání musí skončit 30.9.2015. Zatím. Může se to samozřejmě změnit, ale zatím to takhle nastavení je. V případě, že tohle nebude, tak ani není 93 milionů a mluvíme o stavbě čovky buď z jiného dotačního programu, je otázkou za jakých podmínek. A taky kdy, samozřejmě. A taky kdy. Ale tohleto, prostě položte si to jenom fakt na ty misky. Ale já to mám položený dobře. Někdy by tady bylo řečeno, že Všestary, Rusice, Struhařov a Mirošovice nějakým způsobem dorovnají do rozpočtu 6 až 7 milionů. Jelikož je to se starosty předjednáno, tak já nemám problém o tomto materiálu dále povídat. Ale v tuhle chvíli se říká, že město Mnichovice se zavazuje zaplatit 12 milionů, když tu dotaci dostane, a s tím fakt já problém mám. Já se zeptat, pane starosto, proč tam nechodíte na ty jednání? Ale jako tady furt padalo to, že vy tam nejste. Ale počkejte, když tím máte problém. Jednání o tomhle vůbec nebylo, protože tenhle program je znám řádově. A ne, proč nechodíte jednat s těma starostama celkově? Když přeženu měsíc. A můžete mi odpovědět. 18.2. Proč nechodíte jednat o tom školství s těma starostama? Chodí tam paní Protože nejsem gestorem školství. To je celkem jednoduché, proto jsme si rozdělili nějakým způsobem ty činnosti, aby jsme nemuseli být všude všichni. A musím se přiznat, že na jednom jednání v infocentru ohledně této věci jsem byl přítomen, takže není pravda, že na to standardně nechodím, bylo to opravdu o jednání o Mnichu jako takovém, takže si musíme říct, jako, kde co platí a kde co neplatí.
Já jsem jenom na základě té věty, co tady vyvolal, tak se chtěl zeptat. Jo, super, to jsou ty poloinformace, které se jakoby ventulují, nebo desinterpretace. Byl jsi na prvním jednání, který se týkalo Mnichu, a pak si nikde nebyl. Jo, pak jsme byli o tom, když jsme řešili ty peníze. A jestli máš problém s těma penězma, tak máš říct, jako mám s tím problém. Já jsem jim dávala procentuálně a mají tabulku a v tabulce je, kolik by byla spoluúčast, když by se měli složit na 20 milionů, kolik by byla na 10 milionů, kolik by byla na 5 milionů a myslím si, že 2 miliony. Měla jsem to tam takhle rozfázané, existuje k tomu celá tabulka, kterou ty obce mají. A je to poměrná část podle toho, kolik mají dětí. To znamená, jako my těžko po nich budeme chtít zaplatit všechno, když oni tam ty děti prostě nemají, je tam prostě většina dětí našich. Takže já po nich můžu chtít poměrově to, do jakého počtu dětí prostě oni tam chodí dlouhodobě. Tu statistiku jsme udělali dlouhodobou a z toho ty čísla vyplývají. Já už jsem třeba byl ve čtvrtek na jednání, měli jsme představenstvo regionu, kde účastníkem je starosta Všestara, starostka Stuhařová, kde jsem o téhle věci debatoval a já jsem u pana Trojánka třeba nenarazil na problém, kdyby jsme se bavili o výši 3 až 4 miliony jako forma příspěvku na tu akci. Debatoval jsem s paní Zajíčkovou, kde jsme de facto skončili cirka někde kolem 500 000 za Struhařov jako takovej. Jako pan Trojánek měl takže když se vemu, že 3 a půl, tak mám těch 7 milionů a jako vejdu se do těch 5 milionů, který jako jsou asi pro mě adekvátní. Jako. Ale jenom mě překvapuje, že třeba ve čtvrtek, kdy už tenhle materiál, myslím, že byl na světě, nevěděl, že něco takového jako se v Mnichovicích děje. No tak úplně bych to stejně shrnula na tu čovku. My tam máme spoluúčast Všestar a ty mi teď si tady před chvílí nebo před pár minutama řekl, že nevíš, kolik přesně přispějou Všestary, protože oni chtějí přispívat až z té vysoutěžené ceny. A co já jako jim teď mám říct prostě? Mám 30% a ta cena je před soutěží. Takže na těch 30% vy se prostě budete... No, takže já kdybych to byl já, teda, tak vzhledem k tomu, že jsem předpokládal 4 miliony a 4 miliony, tak je to 10% z předpokládané ceny. U 500 000 je to necelých 5, jestli předpokládám. A mám nastavený parametry dopředu. Proč to není úplně stejně učovky? Učovky to je, to 22%. Proč už není prostě usnesení zastupitelstva, že dají přesně... Akorát, že mají stejný problém, o kterém se tady hovoří, že když to budou nastavovat ze 100 milionů, tak u nich to bude vypadat jako 2,2 milionů, což asi zastupitelům přijde hodně. Chtějí to mít až z té odsoutěžené ceny. No, tak já myslím, že tady bude analogicky úplně stejná situace, že to budou chtít vědět až z té vysoutěžené ceny. Hlavně je to žádost. Já jenom, abychom se vrátili zpátky. Název té zprávy je souhlas s podáním žádosti o dotaci na realizaci projektu. Nemůžete dát na slovo, pane starosto? Ano, já poprosím jenom členku návrhové komise, zdali by mohlo být hlasování o usneseních jednotlivě. No, tak co, Jiří? Budeme hlasovat o jednotlivých usneseních jednotlivě. Já myslím, že ano. Takže jestli můžu poprosit, budeme... Ještě jeden dotaz technický. Ví se, kdy to bude jasný, jestli to rozdělení těch dotací, jestli to dostaneme nebo nedostaneme? Do 11. června a oni říkají, že to chtějí mít vyhodnoceno do konce června, maximálně do půlky července. Já si to mezi náma jako moc nevím představit. Chtěli to vypsat před 4 měsíci mimo jiné. Taky se může stát, že prostě to bude vyhodnocený v listopadu a že jim prostě nikdo letošní rok nestihne. A že s tím budou muset udělat něco úplně jiného. Já jenom jednu úvahu. Prostě ty děti se nám příští rok nevejdou do té školy, ty mnichovické. To znamená, tady je pokus na to získat někde nějaké peníze mimo rozpočet města. A v příštím roce, pokud se to nepodaří a pokud to nevyjde, tak budeme stát před problémem, poraďme si sami. Jo, takže jenom to, že vlastně nás toho, že odsunou to, že budeme čekat, až přijde někdy dotace, abychom někam dali děti do školy, v podstatě v tomhletém věci není možný. Tam prostě ta povinnost je a nějak se to musí potom zařídit. V příštím školním roce 82 mnichovických dětí, které budou chápat. Já, aby jsme teda tady nepůsobili, já jsem druhé volební období tady a musím říct, že
tuto věc jsme řešili už před 6 lety. Z té doby byla taky první studie, nebo před 7 možná, 6 nebo 7 let. Byli jsme si toho vědomí celou tu dobu, že k tomu musí dojít. Já taky jsem ráda, že konečně já jsem na ty některé zasedání chodila, že konečně se tady vypsal ten dotační titul. A v každém případě musíme všechno udělat pro to, aby jsme uspěli v té dotační žádosti. Pojďme teda přistoupit k hlasování po jednotlivých bodech. Mám je číst? Ne, já jenom si dovolím. Nejdříve budeme hlasovat teda o tom, že se bude hlasovat o jednotlivých usneseních v rámci tohoto materiálu. Ano, Jirka? Takový spíš dotaz jenom. Tady potom v tom bodu těch 30%, když teda se zavážím těch 30%, tak opravdu, když nám třeba vyjde ta čistina, že bychom prostě to udělali, byli schopní, ale za ne těch, já nevím, spoluúčastí 7 000, nebo kolik to vychází, by to vycházelo ten zbytek, nebo 7 milionů teda, pardon. A jsme teda schopní teda jakoby vzít víc, třeba těch 10 milionů. Kde? Jako úvěr ještě? Ne. Nemůžeme teda. No, nemůžeme. Můžeme. Ale můžeme ohrozit stabilitu financování nebo rozpočtu? Ale ne, jako jestli to nebude, jako jestli by to nebyla prostě... Není to dogma, tak já ho rozumím. Jo, že to, takhle, jestli to jsme schopní, jo, jestli jsme to schopní, jako si to říct, prostě řekneme, vezmeme si prostě úvěr na čistinu 10 milionů, i když máme tady spoluúčast 30. Jo, takže nám to vyjde víc. Takže prostě hovoříš o tom, že bychom museli přemýšlet o tom, že úvěr bude celkový, součet úvěrů nebude 25, ale bude třeba 27. Jo, protože tam to můžeme součet taky níž, jo, nižší částku, ne těch vlastně 39 milionů, kolik tam teď je. Jo, jako to je spíš taková diskuze o tom, jestli je to možný, jo, protože pak jestli to tak možný je, tak proč, jako proč by to... Jestli ještě můžu, ty jsi říkal předtím, že by si neměl vůbec žádný problém s tím, kdyby to bylo financované Ne, to nejde. Jako z rezervy? Z rezervy, tak já. Z rezervy je 60 000. No, výška malinka míří. Současná rezerva obce obnáší necelých nebo celých 7 milionů. V případě, že bychom řekli, že teda 30% celkově uznatelných nákladů bude financováno z rezervy a pak si musíme říct, že rezerva bude de facto jako k nečerpání do doby, než se o tomhle rozhodne. A zbytek bude dofinancován případným úvěrem. A nicméně jako já předpokládám, že... Ta hranice toho úvěru samozřejmě snížila tím, že bychom řekli, že třeba, já nevím, teď řeknu, 2 miliony dáme z rezervy, na zbytek se... Na druhou stranu to můžeme uchopit úplně opačně. Ano. Můžeme se také dohodnout na tom, že se zde odhlasuje 12 milionů na případnou spoluúčast projektů a spoluúčast na ČOVce se případně dofinancuje z rezervy. To je také věc, která jako je na debatu, to já netvrdím. No, já si právě myslím, že tím, že je potřeba tohleto podat, tady zase jsem ztratila to do 11. června, tak já si myslím, že je to jakoby trošku zbytečný v tuhletu chvíli, že se tady o tom dohadovat, tak proč nebudeme teda hlasovat, pokud teda chceš politický bodech, každý má na to svůj názor. Ale co tím získáme? To získáme tím jednotným hlasováním, když se to podmínuje navzájem. No, získáme tím to, že pan starosta se rozhodl, že pro číslo 2 hlasovat nebude, proto to chce po bodech. Takže ale to nám nic neřeší. A co třeba tam dát tu klauzuli, jako je u té čističky, že když jako nebude, tak prostě se to dělat nebude na hotovo. Bude stejně v tom čtvrtém bodě, protože až dostaneme dotaci, že jo? Tam to bude oznámení. Problém, že ta dotace tady ještě není, jen se furt o tom bavíme kolem dokola, motáme do toho čističku. Ne, protože na to alokujeme prachy. Sám si říká, že nevidíš problém v tom, když se to bude čerpat z té rezervy. Takže penězích problém teda nevidíš, tak potom teď tolik chvíli budeme sedět do rána a nerozhodneme se. Já si myslím, že tohle to je docela ale mně je to jedno, tak je to než dočkáte se už, no. 3 hodiny nic nevíme. Pane starosto, dejte hlasovat, prosím. Klidně hlasovat po bodech. Tak budeme hlasovat